Nazdar lidi. Čau. Máme tady další díl Minecraftu a teďka jsme si s Honzou říkali, že bychom mohli začít trošku nějaký větší projekt. A vzhledem k tomu, že jsme tam teďka spojili, jestli jste viděli poslední díly, tak jsme dodělali cestu a mosty. A mluvili jsme možná o tom Koloseu. Tak jo, jsme se rozhodli, že teďka budeme stavět Koloseu dalších pár dílů. Nevím, na kolik dílů to vyjde, ale určitě na hodně. To je dobře, my ho chceme úplně pořádně propracovat. Jinak jsme Koloseum už stavili na dvou našich starších serverech a rozhodli jsme se použít takový koncept z toho prvního, takový, řekněme, lehce kruhový. Jo, co nejvíc kruhový to bude. V podstatě naše myšlenka je taková, že to bude taková bojová aréna, kde si to s Honzou rozdáme. No ale ty, teda tu motrapku tam stavět nebudem, jo? No, ne, motrapku ne. Abyste rozuměli, tak my jsme tam dřív měli udělanou motrapku s tím, že tam byl takový pršotlej, který na nás sypal moby. A takový speciální třídí. No, to byla až taková myšlenka s takým třídícím systémem, že by z každé místnosti ve čtyřech hrozích vždycky vylízal jenom jeden druh mobů. To se nám skoro povedlo. No, skoro jo. Skoro se nám povedlo třídit moby, co se spawnují v mobtrapce, akorát pak nastaly komplikace s čarodejnicama a třídění creeperů nebylo nic moc. Takže jsme o to nakonec ustoupili a uděláme Koloseum. A tady máme značku. Tady máme křížek, no. A uděláme Koloseum vyloženě na takový fighty mezi hráčama. No prostě duely, v případě s fanouškama můžeme zabojovat. Máme v plánu, že bychom tam dali nějaký dropy, které budou dropovat zbraně, ruky, brnění, nějaký prostě upgrade. No, začínáme tady. No, začal bych s tím, že bych vypálil les, ať to nějak prokoukne. Jo, asi vypálíme ten les. Budeme ho teda vypálit, jo, nechci dotěžit. Jo, abych ho vypálil, tak dřevo ti stejně zůstane, ne? Když spálíš listí. No, vždycky ne, ale... Tak já mám dřeva dost, tady máš zapálit. Vždycky čestku. Já jsem vzal toho šutru moc. Jo. Nemáš těch flintů víc? Mám dva ještě. Aha, ty si necháš. Ano. Právě. Hoří. Tak já to jdu taky zapálit. Prostě asi vypálíme všecko, ne? Tady stejně pak bude cesta. Jo, to vypálíme. Pak to nějak dáme do kucu. Aha. Nezapalovají sebe? Jo, no. Hlavně to musíme vypalovat aspoň v okolí toho, kde to chceme vypálit. To se tady tak rozběhlo jedním směrem. Já se jdu na to podívat s odstupem. Chceš zapalovat ještě? Jo, hoď mi ho, kde seš? Tady. U toho značky jsem. Jo, tak to seš pěkně daleko. Tak pojď blíž směrem, jak kdyby, jak jsme přišli. A, vidíš, že tady. Nevidím. Tady. Přijím, hoď ho tam na zemi, tam. Tady. Ty to teda neusnadňuješ. Já se chci pojít rychle s nadhledem. Jo, podívej se, s odstupem se říká. Jo, s odstupem. Když prase uhní. Tam ještě vpravo od té značky to vůbec nehoří. To mě naveď. Rovně? Jo, doprava. Furt rovně. Trošku doprava. No, teďka to, co máš po pravé straně, tak to celý vypálí. Mi to tady to hoří, tak musíš to... No, ještě to víc vzadu. Tak jinak tady už je to v pohodě. Jo, přesně to. A já hořím. A ještě víc dozadu. To zvládneš, máš diamantové brnění. Já hořím. Není tady poblíž někde voda? Zpátky bys musel. A vidím tady, už já hořím. No. Začíná noc, my taky vždycky začneme v noci. To je nejlepší. Jo, no zhruba tam, jak teďka, tak nějak končit pomohu. To budou lidi myslet, že jsme upíři, jo. Jo, no. Vždycky začínají v noci. Tak začali jsme ve dne, akorát se rychle se tmělo. Vidíš, že to dřevo taky zmizelo. Jo. Ale to nevadí, aspoň si nemůžeme práci. A doufám, že tady nikde nezůstane věčně hořící dřevo. No to ne, no snad ne. To jsme měli na jednom serveru, kde jsme taky vypalovali. A tam prostě, protože my jsme byli líní, to dřevo prostě se nějak bublo a zůstalo hořet a hořilo hrozně vysoko, takže se nám tam nechtělo volit ho odkopávat a hořelo tam furt. No tak to bylo, že jsme to pařili ještě v nějaké alfě, nebo možná v betě. To nebyla alfa, no, ale beta to asi byla. No. Nějaký fakt jako starý svět. Že to nebyl ani server, ne? Nebo byl myslím, to server? Ne, to nebyl server. To byl, to jsem myslím, já pařil na singlu. Jo. Právě proto myslím, že to byla ještě ta alfa, protože jsem betu nerozjel. Jo.
tady už to naštěstí nehrozí. No, teďka už je to v pohodě. Dokonce tady aj zhasíná ten to hoření tak celkem brzo. Mm-hmm. Je na těch starších server vždycky zapálil z jednoho lístí a zhořela ti půlka světa. Jo, no. Akorát se nám tady množí zombíci, my jsme si vzít nějaký postel. Nějaký matroš na postel. Tak ho dřevo máme. No, by se museli zabít hromadu pavouků. Není tady nikde ovečka nějaká? Neviděl jsem právě. Stačila teoreticky jenom jedna postel. Tady proběhnu po okolí na nějakou ovečku. Mm-hmm. To je tady úplně kráter. Ale víš, co bychom možná mohli? No. Mrknout se na Mineways, jestli tady potom není nějaký spawner, jestli jsme tam přece jenom nějaký tým obydat. To je fakt, jestli by ti to třeba skeleton spawner, no. Tak vodou je kružně dopravovat. Jo, kdyby byl nějak šikovně pod tím kolosem. Mhm. A, já jsem dřevofarmy. Takže moc. A tady ty dřevofarmy, stejně ten les asi vám se ještě vypálí. Nechtěl bych radši udělat tu cestu lesem, to myslíš, že ne? To je aspoň kolem té cesty, ať nejdeš úplně lesem, on se pak otravuju tím obdobem. Tak jo, mi to přišlo, že by to mohlo být šik, ale tak. A uvidíme, jak to pak bude, to je moc brzo na to. No, no, no. To vymýšlí. Takže tu postel teda nesehnal. Postel jsem nesehnal. Tak já mám tady hned vesnici, že to víte až do centra vesnice, to je flák cesty. No, tady fůbem stavět, tam tady moc není. Tak jo. Když se právě spíš teďka akorát rozhlídnul. No. No jako budeme stavět teda střed tady, jak je ten křížek? Střed ne, asi já bych udělal spíš někde, tam spíš nějaký kraj nebo něco takového. Já si to jako blíž ke mně spíš nebo dál ode mě? Třeba když se na to tak dívám, tak zhruba tak mezi. Že tady je takový to údolíčko, tak bych to normálně dal jako do středu toho údolí, jestli to tady vedle mě. Tak když si vyskáčem nahoru, ať máme rozhled? No jo, jestli jenom se podívejte na to údolíčko, aha, vidíš? Jo. Že tam máš ten kopec vlevo. Mhm. To je tvojí vesnice a tady je ten stožár a ten druhý kopec. Jo, takže mezi prostě to. Prostě mezi tím, já myslím, že ta velikost bude v pohodě. Tak takže jo. Ještě musíme vykosit tady ty stromy. Mhm. A budeme ho teda dělat postavený víceméně na zemi, jo? Třeba jenom 5 bloků nad zemí. Jo, asi klidně můžeme i úplně na zemi, aby jsme tam mohli dělat nějakou pěknou vstupní bránu. Já vím, že jsme předtím přemýšleli, že to uděláme jako do vzduchu. No. Ale já nevím, jestli by se mi to líbilo. Takže jako prostě na zem bych to chtěl položit. Jo, já bych udělal tady, bych zarovnal tu zem na nějakou normovýšku. Mhm. No, to normalizujeme tady a postavíme to na zemi. Tak jo. Uděláme nějaký takový vysoký hradby, který budou ohraničovat tu arénu, něco ve stylu Kolosea. To by šlo. Něco takového. Akorát to zakulatit bude těžky. Jo, tak to uděláme nějaký třeba... To děláme od nejmenší kruhu, ne? Když děláme třeba 8 hran, tak to už budeš potom v pohodě, jenom to spočítáme. Tak jo. No takže záleží, jestli to chceme stavit, jak už děláme ten malej kruh a budeme ho zvětšovat. A nebo uděláme 8 hran hned, to by bylo rychlejší, no. No ale nevíš, jak se trefíš. Já bych asi první zarovnal tu zem. Jo. Že třeba tam, jak teďka vidí to světlo, jak tím obové mě štvou. Já vím co, zaběhni to na postel k autu dráze. Jo. Závodní dráze. Víš jakým směrem? Tady takhle. Já jdu za tebou. Tady budu. To je fakt, my tam můžeme vlastně spolu. My jsme tady přece dělali ten most. Jo, to je fakt, můžeme akorát pokračovat po té cestě. Ale já mám luk, bych mohl zabít klip, tak bych měl. A po něm hodně vajíčko. Máme pod kontrolou. Všechno jsem to viděl. Víš, tady ten most jsme ani neukazovali ve videu, přece jsme to dělávali potom. To je fakt. Protože jsme si říkali, nebudeme natáčet video na dva stejný mosty, tak jsme natočili jenom na ten první. No je prostě stejný jako ten předtím. Akorát do fous kratší. Přesně tak. Jo, tady bude asi dost čutru ještě. Jo, tady bude taky hodně. I když tady jsme myslím nechávali hlavně briky. Jako klejový. Jo, ty. Ah, moje postel oranžová. Ah, tady už máme to. Postele. Aha. Op. Aspoň se nám neplete, kdo spí v jaké. To jo, no, pěkně, je v tom jasno. Máš takovou zelenou radioaktivní. Musím skákat do postele. Jak to? No pak mě to vykopává, že nemůžu líkat. Jo.
Prostě vyhozený ze serveru, proč není dovoleno lítat. Přitom jsem jenom skočil do postele. No ne, skočil jsem moc rychle. A letěl, klid s ním. Cheater jeden. Ten moc nám fakt povedl. Jo, to je drsné. Počkej, co tam bylo? Asi nic. Kde? Tam jsem něco se mi zdálo. No, tady je kousek už ta dřevofarma. Jo, tam vidím tree farmu. Naše toto, elko takový. Jo. A tam je hned moje hradba, to je hustý. No tady pěkně prokouklo. A jsem si myslel na to, že nemá ten feather falling. Jo no, já mám myslím. Jo, já mám. To mě vzít možná i nějakou hlínu. I když skopnem tady ten kopec. Už to skopnem, no. Já teda už nemám vůbec místo, já to udělám jako truhličku. Jo, máš crafting? Ne. Tak já dělám. Tak jo. No, uděláme si nějaký takový to místo. No abych se tím dělal někde jinde, protože pro mě to je moc nízko a to je moc vysoko. No a co třeba tady tahle výška? Tahle anebo o jedno výš, taková. Spíš tato. Ta o jedno výš, jo? Tato, jak stojím teďka já? Jak stojíš, ne jak skáčeš. No, tady, jo? No, jako stojím, no. Jo. Ještě to tady proběhnu. Jo, to je nejlepší. Já tady založím to. Máš dřevo, jo, na truhle. Truhle. To se přeřekl, no. A tady ještě zruším tady těch pár stromů, tady. Co kazujou. Jo. Já se tady aspoň budu moc rozhlídnout. No to vypadá pěkně. Tady ještě taká jedna pěkná příchozí cesta. Tam musíme potom vymyslet nějakou pěknou od té tree farmy. Jo, tree farma je tam. Tady jo, to by asi taká buď v kopcích. Já bych udělal jednu cestu k tree farmě. Druhou pod most. A k té tree farmě bych udělal asi takový ten hlavní vstup. Nějakou takovou tu pěknou bránu do kolosa. Mm-hmm. Která se pak zaklapne za těma záložníkama, zápasníkama. Vidíš, budeme stavět bránu v tom koloseu. Vidíme, můžeme udělat takový krátký tunel. No. A tu otvírací, zavírací mechanickou bránu, to bylo určitě pěkně. Mm-hmm. Mě chtělo, aby se jeden z nás díval z vrchu. A bude toho druhého navigovat. Aby jsme udělali ten osmý hrad. Tak já bych prvně dal kříž. Uděláme kříž a pak ty hrany toto. To je čtyři. A budeme to stavit asi rovnou z briku. Připoj ještě když tak pozbírat tady tu hlínu. Jo. Ať neplýtváme materiálem. Jo. Takže bych to stavil hned z briku, ne? Jo, jaký bych to stavil. I když možná ten vyměřovací kříž bych udělal ještě z hlíny. Tak jo. Protože ten budeme potom odkupávat, protože určitě budeme stavět zem tomu koloseu. Tak jo, a nechci zem, jo, z briku. No, nechceme zem. To potom uvidíme. Bych tam hodil třeba nějaký stonový hásled, nebo něco takový. Mm. A budeme tu zem dělat úplně na zemi, anebo tu budeme dělat oblogu, víš? Asi úplně na zemi, ne? Asi úplně na zemi. Jo. Jo. Tak mám tohle dít jako střed? Ten blok? Ještě kousek vyskočím nahoru. Možná bych ho posunul možná kousek doleva, protože doleva ještě kousek může mít. To mi přijde, že je to blíž tam k tomu kopci, když se nemůžeme taky, když tak kousek skrou. No, v podstatě můžeme posunout všechno, kromě tamtoho velkého kopce s hradbou. Jo, takže k tomu se budeme mačkat nejméně. Mm-hmm. Tam necháme tu mezeru, tak jo, tak to půjdem takhle. Takže toto teda blok základní? Toto bude středový blok. Aha. No já jsem tam chtěl vyskočit právě. Ale jo. Jo tak. Tak. Chci, abychom měli střed. Mm-hmm. No a... Tak uděláme ten kříž teda. Počkej tak. Tak to má nějakou jinou barvu aspoň. Jo. No ale jak to uděláme velký teda? No naměříme, zkusíme třeba 10 bloků. Hlavně jak to bude velký a jestli bude sudej nebo lichej počet. To je zásadní. Lichej. Protože, ne, já bych udělal sudej, protože bude ta brána. I když ne, bude lichej, protože ta brána, můžeme udělat 5 tu bránu. Bránu můžeme udělat 5, ale doprostřed nějaký třeba beacon. Nedáš 3 bíkny nebo? No to bych musel dát 4. Hmm, to radši dáme. Ale to by vypadalo blbě, protože to se hrozně blbě trefuje. Mm-hmm. Takže uděláme na lichej počet. Prostě jeden blok bude uprostřed. Jeden blok bude uprostřed. Jo. Tak potom tady od toho bloku zkusíme dát 10 bloků. 10, včetně tady té první hlíny. Jo, včetně té. Prostě jo. Středový blok plus 10. Jo. To je malá krása. Já my jsme to dělali větší, ale já to chci to
Tak zkusíme dát 2. Zkus 15. Ještě 5. Jo, ještě 5. Jo. Je fakt, že mi takový ty převlíkárny a takový to můžeme stavět všechno v podzem. No, nebo bokem. Nebo bokem, že to prostě součástí kolosa bude jenom ta aréna. Vstup, všechno to může být mimo. Musíš myslet ještě na to, že tady nebudou takhle, že ostrý hrany. Já vím, no. Ale bude tam jako to, ale asi bych ještě přidal 5. Já bych přidal 5 určitě, no. Dobře, ale to už myslím, že by stačilo. Mm-hmm. Protože teďka, když už se podíváš a stoupnu si tady na kraj jakože ke zdi a mrknu se na ten tvůj blok, mm-hmm. Ty jsi tady úplně u toho kopce, ne? Jo, tam už je to natěsno, no. Ten bude muset posunout. Jo, ten posunem. Jo, to je semka střídává těch 5 už jo, ne? Jo, jo, tam jo. No už je tam nějaký delší. Když... Počítej to. 13, 14, 15. Mají být 20, že? Jo. No, otázka je... Jsi už to není moc velký? Ne, to určitě ne. Myslíš, že jo? No a jako když si dívej. No já vidím, že stojím tady na kraji. Skoku tady tohle bys viděl. A když se... Když tam chceš postavit nějaký ty překážky, za co se máš schovávat. Víš, že můžeš třeba snájet před lukem. Jo. Já myslím, že... Udám ještě tady toto. Jo, je. To já nemám, no. Já myslím, že to je v pohodě velikost. Možná opět bloku menší, no. Počkej, no stůj tam. Ne, to bude v pohodě, protože když si vezmeš luk, tak třeba tady na tu vzdálenost je takový to, že je to těžký, ale furt jde trefit. Jo. Jo, jo, jo. No a teďka bych udělal vyloženě třeba 5 bloků, jako takhle. A pak to spojil úhlopříčkou. Mm-hmm. Uvidíme, jak to bude vypadat dobře, no. A začneme 5 blokama. Tak. No to hlavně musíme udělat tak, aby ta úhlopříčka byla... 3, 4, 5. No stejně dlouho. Aby to bylo stejně dlouhý. Což bude těžký, protože... 3, 4, 5. Ono to bude vypadat opticky, že je to stejný. Mm-hmm. Nebo spíš jako bude, musíme to udělat, aby to vypadalo opticky, že je to stejný, ale nebude tam stejný počet bloků. No to nebude, no. To už teďka vidím, že to je krátky. Nebo, abych tam třeba aspoň ještě tak 2. Počkej. Z vrchu to neuvidíš, ono ne. Ti to splíná. Tak mi tam hodně nějaký dřevo na kraj. Já nemám dřevo. Tak pojď pode mě. A na té krajní, na té pátý hoď blok. No jako 2 už by bylo podle mě moc. Když si dělám takhle z vrchu, to je jednak nakřivo. To není možné. Ne, je to dobrý, akorát jsem stál nakřivo na tom bloku. Jo. Přijde jeden blok. Ježiš, a udělej to z toho dřeva. Jo, to nahoru. Ty si jaký podívat s nadhledem. Akorát mi už došla hlína. No, je dobrý. Já vím. Počkej. Jo, dobrý. Mám. Ten dobrý, ty trefím jeden blok. Jo. Došla hlína. No, fakt zas? Jo. Ještě tak 5 bloků, no, nebo už to přehazuješ. Jo, paráda. Nazvracej mi to za triko. To je dobrý, ty vyskáčeš nahoru a já si vezmu ten tvůj sloup a skoku se dolů. Ty budeš na tom středově. To vyšlo. A drží. Držím. Víš? Přijak. No. Nejsem tam. No, to vypadá hezky. No, ještě tak ten jeden, no. Že? Mhm. Hodíš mi to dřevo? Jo. Jo, to je pěkný. Takový menší, protože mi přišel, tam to bylo větší. Jo, no, tam to bylo hodně velké. Jo. To mi přišlo právě zbytečně velké. Jo. Jsme ho měli větší, hlavně kvůli těm mobům, že jo? Já vím. Jsem, kdyby tady do toho na tebe vysypal 150 mobů. No jasně, no. To už by to bylo moc. A myslím, že právě když tam takhle ten jeden blok a
a zkusím to, tak to sice nebude úplně stejný. Ale to nevadí, no. Ale to nevadí, když počky, se podívám k tobě. Si když začnu teďka skládat takhle, tak mi přijde, že to hrozně zmenší. Nezdá se ti? Ani ne, já jsem s tím počítal, mě to přijde v pohodě. Ale jako můžeme k ní ještě. Já bych ještě jeden přidal. Můžeme přidat k ní ještě jeden. Já mám tady takhle. Co myslíš, vypadá to líp? Jo, vypadá to hodně podobně. Tak to budeme, jak když o půl bloku posunul. Já vím, no. A nebo bys to ještě o kousek posunul? Asi bych to ještě posunul o blok. Tak jo. A to už pak bude teda stačit, no. Jo, tak já ti asi dolů pomoct to postavit. Chce se podívat, jak to vypadá. Jo. Ať to máme potvrzení. Teďka je to plné stejně dlouhý. Jo? To máš tak? To bude zhruba posem. Jo. Kolik jsme přidávali těch bloků, nevíš? To vlastně tady můžu spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A naši to. Tak hodíš mi dřeva? Nebo to postavíš? To, a nemám stejně to dřeva tolik. Jo, to postav. Když na? Říkám, že ho nemám tolik. Že to nepostavíme stejně všechno do dřeva. Jo tak. Že tam musíš přidat vždycky 3 dřeva a pak vyjdeš ze šikma. Dobře. Jako raz, dva, tři a pak ze šikma. Raz, dva, tři a čtvrté je šikma. Jo, tak nám to nevyšlo. Přidajme až 4. Říkal spolu až 3 dřeva. No, jako, že, aby vidíš, že tady je hlína a 3 dřeva. No tak jo, tak potom položíš 2 dřeva. Aby tam byly prostě 3 dřeva. Jo, jo. Ty to vidíš, raz, dva, tři dřeva a ze šikma. Já jsem se nedíval, jsem tě naposlou. Jo, tady to vidím nějak dobře. Nevím, ono to vyšlo? Mhm. No, ale je to dobře velký. Jo, mi to už super paráda. Mně to přijde hodně podobně velký, jak to naše první kousy. Když to bylo asi o něco větší ještě. Takový to úplně kruhový. To, no, takový to, jak jsme se... Ono nebylo úplně kruhový, ale... No, tak to druhý bylo to čtvercový. Bacha, tam creeper za tebou. Vidím. Tak. No a tady bych teda udělal tu vstupní bránu. Jo, jo. To už bych asi začal stavit pomalu z briku. Ať to designujeme rovnou z těch, těch bloků, ze kterých to tam stavit. Tak, teďka bych teda pokračoval asi tím, že bych si načetl jenom tu bránu. Jako zem. Nebo jako tvar, víš? Dobře. Jdu si pro briky. Taky tady nakládám. Ale můžem craftit pomocí knížky. To je fakt. Stack, stack. Od toho. Pomocí knížky. Kdy to klikáš vždycky akrát se shiftem na ten brick. A pak do inventáře, to je paráda. Jsem si právě říkal, že teoreticky bychom mohli dát i dvě ty brány. Ty zasouvací, protože by byla jedna. Jako udělat to, že jo, jak když vejdeš do kolosa. Já bych asi dělal jenom jednu. Jako návštěvník. Jo tak. Třeba tady do stran budeš mít na... Na hradby, jako jo, na tribunu. Vidíš, že budeme tam stavit tribunu? Abych tam dělal si třeba jenom nějaký schody po krajích. Jo, ne třeba nějakou ani moc širokou, třeba jenom, já nevím, 5 bloků a 3 schody, aby v tom byly. Jo. Nemáš nějaký tupej meč? To přece musí mít ten meč se šárpne, aby zase jim tady takhle na ten jeden náběh. Jo, se mám normálně, jsem tak se mu v tomto videu tak 3 creepery. Jo? Třeba nějaký chytřejší. Jo. Většinou právě na 3 rany ho zabijím, i bez sharpness. Aha. Ale už mi došla hlína. Já jsem ještě nějakou naházel. Jo. Akorát tady zase hrozně moc těch mobů. Tak já si ty zdi začnu dělat z toho, ne? Z těch briků. Jo. Dáme zdi. Zdi asi budou z briků.
Zem zatím necháme travnatou, tu potom upravíme. Jo, travnatá, to se mi líbí. Tak zatím dělám vysokou teda jenom dvě. Jo, já taky. Jakože na tu hlínu, kterou jsme dávali, dávám plus dvě. Mm-hmm. A potom určíme. Já. Slyším, že ti to jde. Jo, jo, moc dobře. Jsem nevěděl, že oni mě to chytnou, i když jsou na té zdi. Jo. To máš pravý. Mhm. S tím počítám. Já teď nevím. No. A tam je zombíku. Co nevíš? No, jak jsem to tady měl jít zkoseně, ale už jsem to spravil. Jo, no dobrý. Počkej, ty děláš nižší než já. Jo, tak já to pak slyším. To jsou ty rozdílný styly. No a já hlavně, abych trefil zas ten tvár. Já jsem skočil a jedu takhle po vrchu. No tak to já právě zas jako jedu od spodu. Že tam hodím jednu linku. A potom to. No, já jsem to nepřekopal, ale tam to dává na toto. Na tu hlínu. Jo. To je fakt, že toto je ten základní tvar, tady vevnitř bude ta arena, kde se bude bojovat, ale to kolosem samotný bude ještě něco větší. Mhm, bude no. Hlavně ty tribuny budou jakože mimo. Já tady asi prokopnu tu bránu, jo, rovnou. Jo, prokopnu. Tak ten tvar už máme, ten už nestratíme. Uděláme teda na šířku 5, jo? Jo. Jo, to je taková dobrá šířka. Mhm, ten kříž. Ten mi tam zatím nechal. Tak jo. A pak bych právě udělal tady takhle. Že jo, to bude mít nějakou šířku. No, dělal jsem. No, ještě mi drží brdění. Chce mi se, že už stojí bez hrudníku. To nemůžu čekat, nemůžu ani to klidu zamyslet. No, musí být furt v pohotovosti. Víš, že bychom udělali aspoň třeba tu obíhačku kolem dokola toho kolosea vevnitř. Třeba 4 bloky. A tam pak budou ty místa, odkud budou vstupovat ti gladiátoři třeba. A chceš to jako dovnitř, a to chceš udělat. Tak dívej, když tady budeme mít tady takhle tu stěnu, bude třeba až po sem. No takže to zvětšíš, je. Směrem ven to zvětšíš. A už to. No, směrem ven to zvětšíš. Jo, tak to jo, to je v pohodě. To by šlo. Právě na základě toho jsem chtěl tady mít ty dvě brány, že? Když to takhle prodloužím. Tak já to zvětšu o 4, jo teda. No pojď to bývat sem, ke mně. V bráně. Jakože aby byli vevnitř 4, ne? Jo. Aha. No, tady tu bránu potom ještě vysunem třeba od dvě dopředu. Raz, dva, tři. A to šík mi budeme stavět 6, ne? Bych stavil. No, to je dobrá otázka. To tak, mám si jako dobrá normo šířka. Asi nemáš schody, co? No. Já to takhle přijde v pohodě. Ještě na to se budeš podívat. Já to nechám na tobě. Tak jo, tak šířka bude teda 6, když to je ze šikma. Jo, tak to ještě potom upravíme. Mhm.
třeba sejmu. A to bude stejně, no zatím to uděláme jenom asi ty dvě výsoky, že? To tam vybere. Jo, jo. A už jsem na to přijel, proč ho nikdy nezabiju. Jo? To je tím... On to dává různý hit, ne, ten meč? No, jak se jdeš napřáhnu to. Jo, jasně. Když to třeba nemáš nabity. A nebo Minecraft se prostě rozhodne, že teďka bouchne Minecraft. Tak prostě bouchne. Počkej. No, já stavím tady. Teď se sem podívat. Jo, stavím. Pojď se podívat sem ještě. Mi stejně došlo. V bráně? Jo. Tady právě designuju a potřebuju tak spálit takovou věc. Jo, určitě ne. Jo, to by šlo. No, já jsem si právě říkal, jestli potom neudělat tu vstupní bránu tady. Mm-hmm. Takovou tu zajížděcí. No. A pak i třeba tady. Jako dvě, že by byly v podstatě hned za sebou. Hned za sebou, ne? No. A nebo jestli třeba neudělat... A to se tam nevleze, ale... No právě, že by tady přidal ten blok a ještě bychom to jedno posunuli. Jo. Aha. A nebo jestli třeba neudělat to, že tady bude jenom vstupní brána, do stran budou schody na tu tribunu. A rovně by šli. A tady tím pádem by nebyly ty otvory, ale byly by tam schody. A pod schody by lezlo do toho prostoru kolem Kolosea. Mhm. Že by zlezl třeba tak bokem vyložený jenom takovou účkou pod schody. Jo, jo, jo. To bylo asi lepší. No hlavně. A potom bychom mohli udělat třeba malý brány, třeba jenom tři vysoký a tři široký. Taky automaticky. Automatickou právě z těch mříží a byly by třeba tady na stranách. Jo. Nebo v každém rohu kromě toho vstupu. A tam by právě byl vles pro ty gladiátory. Jo. To by takový efektivní, že by se prostě vždycky vysunuli ty mříže, vlezl by dovnitř, aby se zasunul. A když tam dovnitř nedáš čudlik, tak se nedostane. Tak se nedostane ven, dokud ho nedělá pustí. To by šlo. A pak tam musí také ten trůn pro toho krále, jak tam vždycky sedí ten a určuje, jestli přežije nebo umře. Jo, jo, to uděláme nahoře. Ale udělal bych teda asi jenom dvě. Co dvě? Ty mříže, zprava a vzhledem. Nebo dáme tři? Tak bude vydat tady tu hlavní, ne, to bude jako hlavní. A já bych dal tři, když ty budeme chtět zapařit s fanouškama, jako obě dva fanoušky. A tak to může být z jedné strany, z druhé strany jako dva, ne? To nebude tak efektivní. No to jo, ale zase pod tím trůnem mám byl vstup, to tenkrát to neuvidí. To je fakt. To je takový, no? No. To spíš třeba dát... Tak, já bych teda prostě, že vylezou... Tak dáme dvě tady ty naproti. Dvě ty naproti, ono stejně to bývá tak, že tam vždycky vylezou ti gladiátory, nejde tady u toho krále, takže to není takový, že by na sebe vidělo. To je fakt, tak jo. Tady dodělám ten okos ještě okolo. Já bych možná ten ochoz ještě celý nedělal. Nejdřív bych udělal tu bránu, protože ta brána bude taková, že musí vypadat dobře. Dobře. A když uděláš celý ochoz a pak zjistíš, že bys potřeboval přidat o jedno. Já už nepřidávám. No právě. Takže uděláme první tu bránu. Jo. A až pak podle té brány, jak vyjde, aby byla pěkná, uděláme ten ochoz. Aby jsme nebyli limitovaní tím, jak je široký ten ochoz. No a tím bych to teda dneska ukončil, protože prší a mě už se nechce zkracovat, když prší si tu radši někam zavíst. A v příštím díle postavíme bránu do Kolosea. Čau. Čau.